Ahoj děti, podíváme se na stranu 8, na úvodní rámeček, o čem pak je schodné úsečky. Tak a my se podíváme na video, kde to budeme mít vysvětleno velice podrobně. Schodné úsečky jsou úsečky, které mají stejnou délku. Tak, úsečka AB, úsečka CD. Aha, změříme vzdálenost bodů a zjistil jsem, že úsečka AB měří 4 cm. Měříme úsečku CD, ta měří také 4 cm. Takže tyto úsečky jsou shodné. Schodnost značíme symbolem a teďka pozor, to je takové rovná se s vlnovkou. Takže jakže to zapíšeme? Úsečka AB Úsečka CD a jsou shodné, takže úsečka AB je shodná s úsečkou CD. Pozor, na co pozor? Schodnost úseček zapisujeme tímto způsobem. Úsečka AB je shodná s úsečkou CD nikoli. Aha, délka úsečky je shodná s délkou úsečky CD, takže to v žádném případě. V žádném případě jenom takto. Pokud budeme používat délku úsečky, takže to zapíšeme takto. Rovnost délek úseček zapisujeme délka úsečky AB rovná se délce úsečky LCD. Fajn, takže jsme si něco zopakovali o schodnosti úseček, no a podíváme se zrovna na cvičení 1, kde si přečteme zadání doplňte dvojice schodných úseček. Hmm, hmm, hmm. D úsečka AB je schodná s čím? No tak to budu muset asi nejdřív změřit. Vzal jsem si pravítko. AB 4 cm, tak. No, tohle je kratší. Já zkusím zrovna úsečku GH. Také 4 cm. Takže úsečka AB je schodná s úsečkou GH. No a tyhle dvě zbývající by měly být možná také schodné. Hm, zkusíme to přeměřit. Takže tady to musím přesně. 2 cm 5 mm měří úsečka CD a úsečka EF také. Takže úsečka CD je schodná s úsečkou EF. Jo, a tohle je obráceně jenom. Úsečka EF je schodná s úsečkou CD. No a tady je to obráceně oproti tomu prvnímu. Úsečka GH je schodná s úsečkou AB. Takže jsme si co? Zopakovali něco o schodných úsečkách.